Tak lidi, a jsem zpátky a máme tu main event, Hell in a Cell. Hell in a Cell match, Brock Lesnar vs. Undertaker. A jak je vidět, tak Brock Lesnar má hodně krvavou tvář, no. Jak je vidět, tak měl navrch Undertaker, ale teď co mimo ring. A oba dva se pokouší o suplex a teď to udělal Undertaker. Oběhlo jenom asi 6 minut a už jsou jako v tahu. Oba dva. Lesnar má úplně krvavou hlavu celou. A furt má navrch Taker. Což je jako fakt zajímavý. Bere židli. Dávám mu na krk. A mrašil s ním vozem. Taker taky krvácí z hlavy. Tohle není PG. Jako vůbec jsem nečekal, že by tam byla nějaká krev, vůbec. Možná trochu, ale jako tolik krve. Pořád má Taker navrch, to se jako divím. Z jednoho rohu do druhého. Vyvlíkl se a první German suplex. První. A Taker teď neví, kde je. A já už taky nevím, kde jsem. Dostává ránu Lesnar. Uhnul a další German suplex. Druhý. Mu chtěl právě nějak můhl šup. Lesnar se zvedl, jo. Vlastně se takový, takový ten záprácký smích. Teď chytá Taker zase. A třetí. To už F5. OK. F5. No, bylo mi to hned jasný, jako že ho hned neodpočítá. Bylo mi to hned jasný. To byl první F5. A už je tam hrnový lékaři, se na ně podíváme, jestli má nějaký bebíčko, že jo. A rozhodčí mu přikazuje Lesnarovi, aby si dal odstup. Jsou židlí. Co si chytá Takera? Další F5. Zase vykryl. Musíš dát tři, jo? Jako minule. No, před minule, tři. Že by tohle byl asi jediný zápas na Hell in a Cell, který se povedl, vůbec bych se nedivil. Protože ty ostatní zápasy, no, nic moc, jako. Bere železní schůdky.
Ten už normálně šílí. Já to na něm vidím. Leze do ringu. Staví si je pěkně, ne. Pere do ruky. A praští. A prostě s ním bacil Takera, no. Zase to vykryje. Já to věděl, že to vykryje zase. Vzpomeň si na minulý SummerSlam, jo? Vzpomeň si, jo. Yeah. SummerSlam 2014. Co si musel udělat, aby si vyhrál, no? Nechoď mu k těm nohám, nechoď mu k těm nohám, ty vole. Zase bere schůdky. A Taker uhnul. No. Má mu rozdrtil nohu, no. Na schůdkama. On se tam furt jenom řehní. On tě nakope. Ne. Odrazil ty schůdky. Sehají po větrení mužní. Nechoď mu k těm nohám, ti říkám, ty vole, to stále není možný. Ne, prostě on k těm nohám půjde prostě, že jo. No, Hell's Gate, jako kdybych to neřekl. Submission. A jim je tam řve. Braka! Zdá se mi to, anebo tou rukou praštilo rozhodčí, jo. Udal jakoby facku. Oh, vyvlíkl se a dává jednu ránu za druhou. Prostě ho tam řeže. Hlava ne hlava. Zvedl se a další rány. Bum, prostě, jako boxovací pytel. A padá na zem. Za jak dlouho ten nápad skončí vůbec? Máme zhruba 3:39. Co to děláš? Co ty děláš s tím ringem? On teda ten plášťek je v tom ringu, jako ten potah, jo, ono teda. Já to jsem teda zrovna, sakra. Klasika, Taker se zvedl tím svým stylem a vylekl trošku Broka. Ale jak je vidět, tak teď se nemůže pořádně zvednout, no. Furt padá k zemi. Taker. A jde k němu Lesnar. A chytá ho za krk. Chokeslam a přímo tam, kde to je odkrytý. Ty vole. Tam, kde je jenom dřevo. Tak to muselo slušně volet. Najednou jste se probudili, že jo?
Jezdí zásám, no jasně, že jo. Je to to borcí, ne? Jakmile se otočí, tak dostane tombstone, že jo? A přímo tam. Maví, že jo? Že jo? No. A přímo tam ne. Přímo na to dřevo. Dva a osm. To bylo 2-8. Ti mají dost. Oba dva mají dost. Sázím na to, že až mu Lesnar udělá na tom místě F5, tam, kde to je odkrytý, tak konec prostě. Which one? Ty vole. Ta jejich debata mě fakt jako posiluje. A sakra, ne? Jo. A on... Deja vu a tentokrát obráceně, že jo. Lesnar oplatil Takerovi to, co mu udělal na SummerSlamu. Dal mu pořádný katapult do baterek. Třetí F5 a přímo tam na to místo. A je to. Brock Lesnar vyhrál. Je to tady. Já to dám pro jistotu trošku namíň, abychom neměli problémy, víte co. No tak to se zvědav, jako to, co se teď bude dít, protože ještě zbývá zhruba 17 minut, jako. A no, a klid se zvedá, tak to jsem zvědav, jako, to jsem zvědav. Přijde tam někdo? Nebo jako, co bude, třeba si potřásou rukama, nebo co já vím. Jasně, replay, a on tam před ním ještě klečí na zemi a dal mu pěkný katapult, no. Jako i mě to bolí teď. A ještě se k tomu i směje. Jako šílený. To je prostě on. Pěkně ho zvedá a F5 přímo tam, kde je to úplně odkrytý. 1, 2, 3, jasně. Oto, konec. Všichni jsou spokojený, jdeme domů, že jo? Bude tam něco nebo ne? Mě by zajímalo, jestli bude. Podle toho, jestli teď objeví ty závěrečné titulky, tak podle toho to zjistíme, jestli tam ještě něco bude. Nebo... Ne? Nic? Lesnar jde pryč? A Heyman ho drží, aby nespadl, nebo co já, jako, má Taker tam furt leží a on na něj, jako, dávej si bacha. Je vidět, že má dost, jako, má sakra dost. Má Taker tam furt leží. A Lesnar zrovna upadl na rampě, no. No, je vidět, že má fakt dost, no. A co tam? Asi dvě zebry, dvě nebo tři. Dvě na jedné straně a možná ještě jedna tam na té druhé straně. No. Něco jako, ne, nic? Něco, ne? Když by tam někdo přišel, ale já nevím, kdo by tam mohl přijít. Já fakt nevím. Nic? Asi ne, no, nebo, ne? Kdyby tam už hodili ty titulky, tak už bychom jako to uzavřeli, ale jak je vidět, tak ne prostě, on tam ještě prostě něco bude. Ještě je furt Lesnar na té rampě, aha. Furt nic. Ještě tam trošku ramíň. Jo.
Taker se snaží zvednout, ale nějak se mu nedaří. Jo, no, snaží se zvednout tím svým starým způsobem. Jo. Už se mu to povedlo. To si myslím. Podsta prostě. Hlavně ať nemá další otřes mozku, to by nám ještě chybilo, že jo? Je jako povrstlumánej minulý rok, ty vole. No zdá se mi to, nebo i ti komentátoři taky tleskají, nebo? Všichni skandují, tleskají a tak dále. Cože? Oh shit! To si dělal srandu! Mě to jsem čekal, ale jako nečekal jsem, že tam přijde Bray Wyatt a jeho Wyatt family. Ty krásko, no. No tak vypadá to, že máme potvrzený zápas na Survivor Series, že ano. No a kdo tam všechno je? Chci vidět světlo, Hergot. Vidím tam bílou ovci, jasně. Vidím tam Wyatta a vedle něj Harper? Asi jo. A je tam s ním i ten hromotluk? No. Sakra. A on tam je sám ještě k tomu Taker, no. A jestli je tam i ten hromotluk, no, tak to potěš, jako. Sakra fix, no. Tak. Budíš světlo? Už by mohlo být, jako. Jsou tam všichni čtyři. Away. A každý si bere jednu stranu. Mohl by tam někdo přiběhnout taky? No tak nevím, jestli má šanci, ty vole, ten nemá šanci vůbec. Harper ho drží na zemi a Rowan a Hromotluk si ho podávají pěkně.
vajec si sundává svůj kabátek. A oni ho drží, protože vypadá to, že se chystá sister Abigail, ne? A Morano. Další ráno. Jestli ho budeme tam roky, tak jako to bude konec. Teď jdou pryč z ringu a berou si ho sebou, nebo nevím jako, co oni chystají. Jo. Berou ho sebou. Oni ho fakt berou sebou, jako, a co s ním jako chtějí dělat? To mi jako někdo pověste, a vypadá to, že je konec, Jo. Titulky, super, OK, a jako, co bude dál, to asi nikdo neví, že jo? To si asi dozvíme až v zítřejším roce, že jo? Což je trošku blbé. Tak lidi. Tak to byl Hell in a Cell a já musím říct, že jenom ten poslední zápas byl dobrý, jinak ty ostatní nic moc, no. Ale nejvíc mě zajímá, co bude s tím Takerem, jako, co s ním White Family chystá, no. Holci, budeme muset počkat. Tak to bude z dnešní reakce už úplně všechno a uvidíme se zítra, takže zatím čau.